Tak ho drž, ne? Tak mu ho podrž. Teoreticky. Teoreticky jsou to je, Juračku, to si přijde s půlcou lovou, to není 3/4 lová. Na oheň ne, na ten pereč, Marce, tamhle na sedačky si to dejte. Jo, dej to nahoru, jenom se prší. Hele, vidíš, tady to šlo a tam najednou to. Ale tuhle písničku neznám. Tam byla zátka, vole. Dvakrát jágr, balení. Co to za písničku? No, to je ona tam. Jágr. Poslouchej, co to za písničku? Dvakrát jágr, balení. Je to hovno stavení. Hele, běžte si to dát dovnitř, jak náhodou tam pak prší dvakrát, ale ne, no, nebo Je škoda. Přestala hrát i elektrika. To je pařák, řeknu. To vyplo, vole.